Ahoj, Kevin. Neviděl jsi náhodou poseru? Proč? Co jsi mu udělal? Ha, já? On mi nakopal prdel. No ale něco ti řeknu, kámo. Už nebude mít problémy se sraním ve škole. Dal jsem mu do mokačí na projímadlo. Tudy, pane, prosím. Příšerná kapela a stupidní dekorace. Hele, to říkáš jen proto, že nemáš kluka. Ne, ne. Já žádnýho kluka nechci. Finč je plonkovej. A já taky. Bože, on je tak úžasný. Je božský. Může to být s tou starší ženskou, pravda? Jo, je to pravda. Byla to Stiflerová máma. Huh? Joni, to jsi byla ty? Nemůžu to zadržet. A